Proč je tolik her, kde stavíte, tvoříte, myjete nebo opravujete a tak málo her, kde prostě demolujete? Nebojte, dnešní hra naše problémy vyřeší. Tahle ta hra se jmenuje Ship Graveyard Simulator. No a samozřejmě budeme demolovat, no ale nejdřív tam musíme dojet. Takže na to šlápem. Vypadá to, že jsme na místě. No a právě jsme si pronajmuli tuto tu obří plochu na rozebírání vraků lodí. Padá to tu jako nějakým getu, ale tak víte co? Tady se demoluje, tady to není žádný fancy prostředí. A tady máme poslední kus jakýhosi trupu lodi. Opravdu vypadá, že je to zbyteček. A tak snad nám tady něco nechali. No a naším cílem je to tu samozřejmě nejdřív vyčistit od bordelu, pozbírat všechny tady ten humáč. Jo, počkej, máme toho moc, takže to tady naházíme do toho auta, takhle bych chtěl umět mířit. No, ale samozřejmě je tady spousta věcí, které jsou jako pevně přišroubované a s kterýma my jako nehneme. Takže budeme muset přijít na řadu jako horší, těžší technika. Jako třeba kladivo. Tady by se mohli začít tím, že odmlátíme ty nýty. Jo, tak těch je tady fakt hodně. No, takže domláceno, bylo to celkem hodně ran, i když koukám tady v rutu, budeme se zničit celý, jo, ale teď jenom na začátek, teď bychom to, ježišmane, ono to padá, padá, to se rozpadlo, víc než jsem čekal, možná jsem ty nýty měl povolovat postupně, ale tak zas na druhou stranu, proč sakra ne, a tady to všechno můžeme pozbírat, dostat se pod to, jenom teda máme opět plný inventář, takže všechno tady budeme házet do toho traku, extrémně hustý, jak prostě se i snižuje, ne, že už jako je zatížený. To ta hra nemá vůbec špatný hodnocení mimochodem, takže to postupně zjistíme, jestli je fakt tak dobrá nebo ne. Ale na to si budete muset ještě počkat, protože hádám, že tady bude mnohem víc demolujících mechanik. A teda věcí do toho trachu doufám, že se vyjde víc, protože tady jsme teprve jako začali a už ho máme celkem play. Ježišmarja, já jsem si, počkej, jak se dostanu potom nahoru, když jsem si zlikvidoval ty schody. Tak snad to potom spadne celý, když to snížíme tady dole. Tohle měly být schody nahoru. Já už tam teď nedostanu, asi hádám. To se vám prostě může stát, když prostě demolujete věci tam, kde nemáte, jo? Ale teď to vypadá, že budeme potřebovat flexu a budeme muset uříznout tyhle ty věci. Aha, to vypadá celkem dobře. Jož, ok, tak to vypadá, že už je rozřízlý. Spadne to. Jo, hlavně to nepadá na mě, prosím, ale hele, tohle vypadá, že poberem. Tady máme použít prostě LED lampu a tohle to jako, pozor, my to prostě tavíme tady, tu traverzu, tak tohle se mně líbí, ok, tohle je uspokojivý, tak tohle by mě bavilo i v reálu. Jestli někdo máte nějaký staveniště nebo něco, co potřebujete zdemolovat, dejte mi vědět, já bych se milerad zastavil, to byl skvělý nápad na video, prostě, hej, máme barák, musíme ho rozničit. Prostě Mr. Beast styl videí, prostě koupil jsem barák jenom proto, abych ho zničil, to je geniální nápad. Na YouTube video. A tohle je nejlepší část, že to prostě vlákno, všechno to spadne. Tak, hezky mě to dejte, než mě to tady spadne na hlavu. Už ležíme jenom 100 kg bordelu, to by neměl být problém. Když jedna krabice váží 50. Trošku si to ještě zařežeme. Tak, co máme? No hele, a máme naloženo 387 kg jako prostě bordelu. A teď to teda máme odvíst. Někam do třídírny. Aha, již tohle mě připomíná SnowRunnera. Já se ho musím zahrát. Nevím, jestli to znáte, ale doporučuji, pokud máte rádi traky. Ale počkej, máme zajet teda sem, takže velice opatrně zajedem. A teď teda jdeme třídit, což vypadá, no počkej, a co mám dělat? Jo, pozor, já musím vypínat i správný kontejner, aha. Že počkej, zelený, tohle bude do červeného, jasně, prostě, pokud jste někdy byli ve sběrném dvoře, tak víte, jak to funguje. Tam musíte dělat něco podobného, jenomže to neděláte páku, ale musíte to tam házet pěkně ručo-fučo. Ale hele, tohle vypadá celkem dobře, tak. Máme to všechno perfektní, všechno jsme rozstřídili. No a teda nějaký prašule jsme získali. A teď to teda hádám máme prodat. Jo, tady je ten čop. Takže já bych tady chtěl prodat samozřejmě trošku bordelu. Tak kámo, vypadáš jak Pablo Escobar. Kolik toho máme? Máme 370 kg kovu. To prodáme na 7 dolarů. Tak to je trošku skem. 200 kg něčeho, co není kovový, 8 dolarů. Likvidů prodáme 100 kg za 6 dolarů. A vybavení 200 kg za 20 dolarů, celkem 42 dolarů. No, tak to teda moc není, ale na druhou stranu aspoň něco za bordel. Tak.
Tak, no a dostal jsem tedy, pokud se nepletu, celou tuhle plochu. Trošku mě děsí, jak je velká. Že jako ty lodě, co my budeme moc kupovat, se bojím, že budou mnohem větší. Můžeme se tady podívat do komplu. A hele, tady můžeme nakupovat. Za 200 dolarů už tady máme skoro část lodě. A od 250 dolarů už jsou to takřka celý lodě. A podívejte se na ty ceny. Za 2 miliony tady máme celý obrovský tanker. Ale jako 2000 dolarů rozhodně nemáme. A vypadá to, že tam je třeba 10 tun železa a tak podobně. Takže na to bychom asi vydělali, ale momentálně tady můžeme koupit jenom něco takovýhleho. Jo, počkej, nemůžeme koupit vůbec nic. Aha, já tady mám totiž nedořešený biznis. Samozřejmě na tohle se vyprnul, to nemůžem. Tak já beru kladivo a jdem to tady dodělat a doufám, že to potom celý spadne. To se dozvíme za chvilku. Ale z toho mlácení já se tady umlátím. Počkej, nemůžeme někde koupit nějaký upgradey? Tady je extrémně moc věcí a to budeme muset postupně prozkoumat, ale tady jsem viděl ten obchod. No jasně, a tohle jsou upgradey a ještě celkem levný, nice. Takže počkej, 4 dolary stojí ten základní upgrade, tak pojď. Já, teď už by to mělo být výrazně lepší. Tak schválně. Jako, já nevidím skoro rozdíl, to je pěkný skem tohle. Jako, ne, dobře, jednu ránu asi mi to třeba ušetří, ale to jsem teda čekal možná trošku víc. Ale prostě takovýhle jsou ty grandící hry. Já bych to chtěl všechno na začátku, ale musíme si to prostě a jednoduše vygrandit. Takže si užijte cestování časem. Vole, už to padá, už to, už to spadlo, nice, tak tohle všechno bude muset uklidit. A počkej, ještě to musíme vymyslet tady někde, protože jest, to mě ušetří hodně práce. Tak, počkej, už to padá. Já to musím dělat tady ze spoda, ale hele, tady už jsme to dost rozbili. Yes. Jak je to prostě voholený. Jak tohle může držet? Jak funguje fyzika v téhle hře? Rozbít si ty schody bylo to nejlepší, co jsem mohl udělat, protože tam teď nemůžu vyskočit. Respektive můžu, ale trvá to fakt dlouho. Ježíš, já se zabiju. Ježíš, proč jsem to neudělal po těch schodech? Když jste vývojáři, proč dovolíte, aby si někdo zničil schody, když je potřebuje? Tak to se zabiju, než tohle všechno udělám. Plán je takový, že jsem teď rozřezal všechno tohle a teď bych to prostě jenom měl vzít. Když se trefím a mělo by to spadnout, proč to? Yes, tohle přesně jsem chtěl. Ano, prosím, padejte, ano, děkuju. Co tohle? Yes, spadni. O, jak to mám ještě rozbít? Tak jako vole, na čem to teď drží? Tady na tom, že to nejde rozbít, protože tam je tohle. No, zatím si to můžeme aspoň poklidit. Hala, už to všechno spadlo, yes, to je mončo, konečně, třeba takovou dobu jsem to tady uklízel a teď to musím uklízet znova, ach jo, třeba tak to nebudu uklízet ale týden, no tak hele, vypadá to, že jsme očesali úplně všechno, zbyl tady jenom tenhle ten kus trupu, s kterým nemůžu dělat nic, máme 3250 kg nákladu. Tak to jdem rozstřídit, no to bude asi chvilku trvat, ale hele, jak toho jede úplně miliarda, ne? No, železa máme 3000 kilo, tak to je, ježišmarja, tohle by jistá skupina Čechů měla radost, respektive, no, já se o tom radši nebudu bavit, já tady nemůžu nic říct, ale hele, jdem to všechno prodat a okažele, takže máme tady 3000 tun, ale tak to si děláš srandu, teda to je 3000 kilo železa, počkej, kolik stojí v Česku kilo železa ve šrotu, no tak počkej, železný šrot 2,70 za kilo, je to nízká kvalita, tak je to 1 koruna za kilo, a tady i 4 koruny za kilo, no tak hej, já jsem měl 3000 kilo, to nemá být 60 dolarů, mám jich přes 100. Jo, počkej, já jsem zapomněl dát ještě tenhle ten zbytek, no ale stejně, hej, cítím se podveden, ale jako prodávám to, co se dá dělat tak. No a mělo by to být všechno, s krásným východem slunce máme hotovo. No, už je ten poslední kus odvezli a to znamená, že máme hotovo. Teď bychom samozřejmě mohli vzít svých našetřených 150 dolarů a koupit třeba tady celý ten předek lodi. No a to už je teda mnohem větší kus šrotu. Je tady i vnitřek celý lodi. OK, no tak tohle bude trvat hyper dlouho. Nesmím si zapomenout nechat schody. Jo, ale
koukejte, kolik to má pater. Okej, dovnitř se musíme probourat a to má normálně ještě i zbytky vybavení. No, takže bych se chtěl, abych pokračoval a vrhnul se na tyhle ty giganty. Tady je to rozhodně vidět. Jo, mimochodem není to přireklo děle za rechlodě podle té vrtule. Pardon, ale mějte se krásně.